České republiky nezapůjčil. Tvář se jako inteligent. A ne jak, jo, už je ti, kolik ti je, Michale? Míšo, kolik ti je? Ještě i vy, vypíčíte, prosím, že jsem zapomněli. Jedno pivo, dvě piva. Rybičky tě tady čekají. Jak to řeknu? Písneš na magnetek, přeneseš na lavičku do vody, aby se zachránil, aby vlastně neuschly rybičky. Start je takový, že se postavíš na kopeček a přeběhneš první překážky, ještě dáme. Gratuluji Igošovi. Odpískej to! Tím já ti poradím, abys věděl, co máš dělat. Tak odstartujeme. Doufám, že všichni budou fandit a stráci jsou připraveni na bránku za chvíli. 3, 2, 1, start. Běh se přikážku. Láska po hřebíky. Nákladě bezhoubené plikovky samozřejmě. Se rozcvičuje. Míčky máte tenisáky. Prosím, rozštěp, roztažení, protažení nohou. Výborně. Posílení a ještě střely, ještě nějaký, máš tam hodně střelců. Výborně.